Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to video zase z Robloxu z nové minihry, která se jmenuje Wood Cutting Simulator. A je to simulator, kde těžíte stromy prostě sekáte stromy. Tuto hru už jsem hrál spousta dní, já jsem to asi hrál včera a před včerejším jsem to taky hrál, jsem to hrál prostě ve středu a ještě úterý a už to mám až moc rozehraný. Už tady mám Dragon Cove, to je taková skype, nebo taková, jak to mám říct. Nevím, prostě taková kosa, sekerová kosa, nebo jak to mám říct. A taky tu hnedka vznikl update, takže jsem se rozhodl to natočit. A jinak mám tu i pro vás i kód. Mám tady ty dva kódy, akorát si teďka nepamatuju ten YouTubeový kód, si já nepamatuju. Ale vím ten Twitchovej. Ten Twitchovej je takhle GAFTV1. A pak to dostanete. A ten backpack si můžete equipnout tady. Tady. To je ten Twitchový, já tady mám ještě tenhle ten YouTubeový. Počkej, já si slumím zvuk, počkejte. Tak, už hotovo. No a to je všechno, jinak mám tohle ten větší batoh. A jinak tady ten update, který přidali Pet Shop, pak tady přidali Reaper, to je, že budete mě nic dělat, lidi. A přidali nový stromy, pak čestky, ty jsem tu nevěděl, a dřevo z prodává za 12, Safe Shutdown, to je, nevím, asi to jsou zase nějaké updaty, a tato toho taky je nový, no. A jinak oni tu jsou takový měsíční stromy, nebo jak bych to měl říct, oni jsou takový modrý a tam je spousta dřeva. A ještě jsem tu viděl takový černý, akorát nevím, akorát tam jsou takový, že je těžký je to najít. Takže nevím, no. A takhle to vypadá. A jinak už mám taky nový účet, on se jmenuje Poke Lover. A tenhle ten účet mi dal můj kámoš Orkbank. Takže díky moc. Díky moc, že se koukáš, thank you very much. A teď jsem duhový a jinak v Robuxi tam taky mám. Jsem prostě takový duháč. Protože jsem s kámošem měl hashtag Rainbow Squad. O, tady ten duhový strom, teda ne duhovej, ale měsíčnej. Nebo já nevím, jak to mám říct, ale do toho posekat. Akorát nevím, ale dosáhne z toho spousta dřeva, jo. No, 7 dřeva, on moc toho nedává, no. Ale vypadá to jako, že hustě, no. Ten strom je pětí malej. Ale si pět černý. A černý strom. To je můj strom. Pojď to dát. Top One Hound Knight 3. Aha! Takže dostal jsem badge, takže už vím. Takže jsem teďka posekal černý strom, jej. Jinak vám ukážu, jakou sekeru mám. Já jsem si koupil tuhletu sekeru. Protože ono to rychle seká. Má to 3,25 damage, jakože sekání toho stromu. A stojí to tak asi 25 tisíc. A já si možná šetřím buď na tohle, anebo na tohle za 100 tisíc, jo. Asi nebudu na to šetřit. Tady mám to YouTube kód. On ten YouTubeový kód by měl být asi takhle. 4GT47, ale pokud
je to špatně, tak já nevím. Já si nepamatuju, no. A já se podívám, kolik vlastně stojí ty batušky. Jo, 50 tisíc. To jsou za Robuxy. Aha. Takže tohle je jediný batoh, poslední jediný batoh, jo. To si budu asi šetřit asi na tam tu motorovou pilu, nebo jak mám říct, za 100 tisíc. A? Jo, tak nic. Já myslím, že se tu na ně připojil nějaký kámoš. A jinak omlouvám se, že jsem dlouho nedělal videa, protože jsem prostě vůbec neměl čas. Ale dneska už tady dělám pořád videa. A plus určitě taky i najdu kódy, zase více kódů. Protože když půjdu do toho pet shopu, tak tam jsou dva pety, které mají kódy. Jeden je simulák a pak asi takovej jeřák, nebo jak bych to asi řekl, se podívat. To také malinko laguje. No to už si zpívám. Tady pet, to jsou pety. Co to byl? No, to je nějaký. No to je. Ty Snowman. Ty Dominus, aha. Snowman vám dá zrovou plus Volt Speed, to ať budete chodit rychle a je to redeem Apple, takže je to taky kód. A tohle vám dá plus 14 Volt Speed, to bude, že prostě budete mít 14 více toho chození, jakože nebo přeběhání. A zoom to do forest like never before. Jsem si teďka tady něco přečetl. Co to umí a tak. Oh, zlatý strom, tady někdo říká. A tamhle je zlatý strom. Já jsem pro něj. Zlatý strom je můj. Já ty stromy chci vytěžit, protože chci vědět, kolik mi dají. Myslím, ano tak, on mi to dá někdo asi vzít. Wait, pozvu, wait. On to ukradl! Tak nic, no. Tak teda najdu asi další. Takže budu zatím sekat za ty normální stromy. A jinak jakože... On ten update je jakože asi možná skoro na nic, jakože update těch stromů, protože... Jak tu nebyl ten update, tam když se třeba posekal úplně veliký strom, jako třeba tenhle ten veliký strom, tak vám tam teďka dalo 10, ale teďka už vám to dá jenom 5 a to je jakože málo. Takže to update to prostě skoro na nic z těch stromů, no. Chci podívat, co to je zase nějaký jiný strom. Ne, není. A? To je by zlatý strom? Ne, to je hráč. Nebo co to je? To je truhla. Oh! To je zlatočerný strom. OK, beru. A nějaký zase velký strom? Nebo něco? Asi ne. Tohoto video vám asi nebude bavit.
Jo, a jinak oni tu mají být i prej truhly, jo, takže možná zkus mají najít i truhlu. Pokud teda budu lachit. A jinak pokud se mě chce dát, tak budu poklover. A tak, a jestli jste neviděli, moje staré video, kde jsem měl hejtnutý, tak víte, tak podívejte, abyste viděli, proč už nepoužívám Petránku, protože mě hackli. A já tam nemám verifikované e-mail, jakože mám akorát, co nepamatuju. Takže to prostě pryč. Jsem zvědavej do tohoto videa, jakože pak jakože natočí. Tady nějaký sporták. No to je sportovní oblečení. Zase nějaký dřevo, nebo něco. Ne, okej. Jdeme se kadal strovy. Jdeme se strovy. Protože je to zábava. Já nevím. Já se prostě nudím, tak já se prostě občas zaspívám nějakou random hudbu, kterou si prostě vymyslím sám pro sebe, protože se nudím, nevím co mám říkat a tak dále, no. Jakože určitě bych se chtěl udělat i livestream, akorát, no vy víte, bude se mi to sekat. Já jsem taky zkoušel ten obytý direktor, ale i tak to nefungovalo. Na to psalo nějaký problém nebo jak jsem to, nebo jak mám říct. Jaký leží tady strom, ne. Zdám větší asi hajky důlety, tak. Nebo to asi nebyl dobrý napad. A tak teda nevadí. Pořád myslím, že tady je nějaký strom. Já se dokud podívat, jestli tu není nic náhodou nového. No, já se podívám tamhle. Tamhle možná něco bude. Na téhle té straně. Ono to vypadá, že tam nic není, ale možná tam bude něco. Uvidíme. Možná něco najde. Tady posekám stromy při cestě. Haló? Jsi tu něco? Asi ne. Ne, nic tu není. No tak nic. Tak zatím posekám pár stromů a portnu se Excelu, kde se to lidé prodávají ty stromy. Teď to tady posekáme. Tohle je úplně mega rychlý. Zlatý strom, nebo nějaký jiný. A ne. No ale akorát mi to prostě teďka štve, že to dřevo dostáváte tak pomalu. Protože to teďka bude jakože hodně trvat. Posekám ty stromy, prostě tady já vyjus, why not? Víš, tak
protože dobrý angličtinář nejsem. Jakože jsem, ale jakože jsem, ale jenom ve psaní, akorát ne ve mluvení, protože mluvit anglicky, protože malinko těžký, protože já nevím, já si říkám, že jsem jednu věc. Když jakože třeba nevím něco řeknu anglicky, tak třeba normálně mi někdo na třeba píše, omluvte si, že ježiš, já koktám. Asi, ne, já to nebudu komentovat asi, já to prostě nechám být. Tak jestli tady budou komentovat, jak já tady úplně koktám, jak nějaký kidovský noob, který furt koktá dokola, já takže vyjdu a tak prostě no. Už natáčíme 16 minut. To je takový jakože malinko. Ej, já to nevytěžil. Už. Taký strom. Ne. Škoda. Promiňte, ale já jsem teďka musel zazívnout to milém. Ale co není, no. Škoda, že ten kreator nemá Twitter nebo tak něco, bych se mohl podívat na ty kódy. A zlatý strom. Tak jistý. No. No tak to, můj nový strom. Nebo měsíční strom, nebo já, nebo abych to řekl. Ono se to spawnuje jakože, že to prostě není lehký to najít. A napíšu, že prostě boty, ježiš, boty. Já ani nepíšu. Oh wow. Taky i bat, už je taky zaještogovaný. Bat je prostě ale. Ty bat. Tak už žádný strom tu už asi není, co? Ne. Ach jo, já se podívám, co tu dále přijali. A teda, no nic, to jsem už přečetl. Jsou ta. Už jsou to. Kolik to stojí vlastně? Stojí 105 000. This doesn't look very safe, oh well. Tak to, že tady tohoto nevypadá bezpečně. 250 000, ježišmarja. To je motorka nějaká. Moc si to právě s autíčka. Taky, asi ne, tak já tohoto video asi ukončím, no. Takže pokud vám toto asi trapný video líbilo, dejte like, odběr. Určitě zanechte i koment. A taky, kdybyste se mě zase chtěli přidat, tak se tam jmenuji Pouklaver. A taky mi napíšte do komentářů, jakou hru bych se měl i natočit. A já se na vás těším u dalšího videa a zatím čau!